V dnešním obvyklém čase našeho zpravodajství bych vás ráda přivítala u 13. vysílání televizního studia Epigon. Máme pro vás nachystány opět nejnovější informace z Vimperka. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Na základní škole Smetanova v Vimperku začala přípravná fáze k zateplení budov a výměně oken i dveří. Krajská hygienická stanice se sídlem v Českých Budějovicích ještě předtím vydala závazné stanovisko směrem k městu Vimperk, že v obvodových zdech se nevyskytuje azbest. Nebezpečí u staveb z této doby ale existuje. Město Vimperk si proto zadalo vypracování dalšího posudku, zda se azbest nevyskytuje v některých pojivých materiálech. Jaké jsou výsledky těchto posudků, nám prozradila starostka města Jaroslava Martanová. Když se začal připravovat projekt na zateplení základní školy Smetanova, tak se znovu stavební úřad požadoval vyjádření hygieny jako jednoho z dotčených orgánů státní správy a hygiena po svém uvážení napsala, že není nutné zpracovávat posudek na azbest, na výskyt azbestu ve stěnách objektu základní školy. Přesto po diskuzích na dvou sezeních rady města jsme se rozhodli, že necháme tento posudek zpracovat a myslím si, že to bylo správné rozhodnutí, protože jsme vybrali firmu, která má na to oprávnění ze zákona. Prokázalo se skutečně, že ve zdech se žádný azbest nenachází, protože to není z panelů, jako byly základní školy v Českých Budějovicích z boletických panelů, ale je to jiného typu panelu a v panelech se žádný azbest nenachází. Bylo tam touto firmou odebráno celkem 10 vzorků a v jediném vzorku v tmelu, který kreje těsnící provazce mezi okny, tak byl nalezen azbest v případě, když se dochází k uvolňování, odlupování toho tmelu. Současný stav je takový, že ten tmel je zakrytý dřevěnou lištou. My jsme se na základě tohoto zjištění rozhodli o oslovení dalších firm proto, abychom nechali zpracovat technologický postup tak, aby se vůbec nedocházelo k uvolňování azbestu při výměně oken a při zateplování školy. A tento postup se stanovil tak, aby skutečně k tomu azbestu nedocházelo k uvolňování a vůbec se s ním nemanipulovalo. Ta firma, která tady byla na podruhé, tak provedla kontrolní měření. V kontrolních měřeních v současném stavu vůbec nebyl zjištěn žádný azbest. K jeho uvolňování by docházelo jenom v případě s tím, že by došlo k odkrytí dřevěných lišt a na základě sloupávání toho tmelu by mohlo dojít k uvolňování azbestu. Mohou se vyskytovat otázky, zda v případě, kdy bude probíhat rekonstrukce školy, za jejího provozu by nemohlo dojít k ohrožení dětí s výskytem azbestu, ale ani toho se nemusí rodiče nikdo obávat, a to z toho důvodu, že bude navržena taková technologie, kdy nebude docházet k uvolňování azbestu za prvé a za druhé, tam, kde v těch místnostech se bude dělat oprava, tak tam nebudou přítomny děti. V objektu tělocvičny se vůbec nic takového netýká, tam žádný azbest ještě nebyl. Na středu 25. března připravilo město Vimperk slavnostní setkání pedagogických pracovníků u příležitosti Dne učitelů. Setkání proběhlo v sále městského kulturního střediska a zúčastnili se jí pedagogičtí pracovníci z vimperského regionu. Na tomto setkání bylo také předáno ocenění nominovaným pedagogům za jejich dlouholetou pedagogickou práci. Pro všechny přítomné byl připraven také krátký kulturní program. Průřez s celým odpolednem uvidíte v následující reportáži. Tak cílem tohoto setkání, jak už několik let zpátky, je připomenout si významný den ve školství, a to Den učitelů, čili památku na výročí narození myslitele a učitele národů Jana Amose Komenského. Akci tradičně pořádá město Vimperk a na jejím pořádají pro všechny pedagogické pracovníky v rámci regionu Vimpersko. No a na jejím programu, ten program se skládá v podstatě ze dvou částí, z té společenské části, kde dochází k ocenění zasloužilých učitelů,
a z kulturní části, o kterou se stará základní umělecká škola svými kulturními vystoupeními svých žáků. Jak tady bylo řečeno, připomínáme si dnešní den takovým malým poděkováním, svátkem dne učitelů za vaši záslužnou práci, kterou odvádíte. Odváděli jste nebo odvádíte stále, je to velice záslužná práce a myslím si, že čím dál tím více je záslužnější a čím dál tím méně je oceňována ze strany veřejnosti. Tak jak mám můžu vnímat za poslední roky, tak mi přijde, že ty děti nějak ztrácí schopnost komunikace, nějak málo se mezi sebou mluví a málo mají empatie tomu, co kdo říká a hlavně komu to říkají, protože si dneska už povídají většinou s počítačem, s tabletem nebo s telefonem a je jim jedno, co tam napíší. A tohle je vaše úloha a mnohdy vstupujete do rodin a svým způsobem i nahrazujete práci, ne práci, ale výchovu dětí v rodinách. A to si myslím, že je vaše obrovská záslužná práce, ale hodně, hodně málo oceňovaná. Proto přijměte dnešní den takový malý poděkování za vaši celoživotní práci i práci, kterou v současné době děláte. A jsme velice rádi, že jste přijali dnešní naše pozvání. Užijte si dnešní odpoledne. Takže já vám děkuji za to, co děláte a přeji vám hodně zdraví, hodně příjemných lidí a hodně šikovných dětí. Já se teda přiznám, že já to neučím na střední škole ani na základní, ale na vysoké škole. A že nemám špatného studenta, mám jenom samé dobré studenty. A jsem na to hrdá. Přeji vám hezký odpoledne. Tak na tomto programu je zviditelnění a poděkování za buď celoživotní dlouholetou práci pedagogickým pracovníkům, případně za práci pedagogickým pracovníkům, kteří stále ještě ve školství působí. Ocenění učitelé jsou navrhováni svými školami, čili kolegy, pedagogickými pracovníky, pedagogickými sbory, ale také jsou navrhováni svými zřizovateli jejich škol, to znamená, jsou to zastupitelstva, starostové, případně rady těchto obcí v rámci toho regionu Vimpersko. V letošním roce se nám sešlo 16 nominací. Nominace organizátor respektuje, to znamená všichni, kteří jsou navrženi na toto uznání, tak jsou zváni a oceňováni. V letošním roce se sešlo 16 těchto nominací, je mezi nimi jeden muž a 15 žen. A z celkového počtu 16 jsou i 4 pedagogičtí pracovníci, kteří ještě stále jsou aktivně činní. Tak v letošním roce jsou to Věra Mauricová ze základní a mateřské školy Vacov, Růžena Řežábková ze základní a mateřské školy Horní Vltavice a Věroslava Nováková z téže školy, Olga Bončková ze základní školy základní umělecké a mateřské školy Stachy, Karla Podlešáková ze základní školy a mateřské školy Svatá Maří, Jana Hadravová ze základní umělecké školy Vimperk, Miroslava Hášová ze základní a mateřské školy Borová Lada, ze základní školy Smetanova ve Vimperku jsou to Zdena Beranová, Eva Martanová, Alena Dvořáková. Ze základní školy a mateřské školy Šumavského Štice Miroslav Kouba. Ze základní a mateřské školy Čkyně Marie Fafejtová. Ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku jsou to Dana Toušlová, Jaroslava Pánová a Olga Lavičková a Jitka Kovářová z gymnázia a střední odborné školy ekonomické ve Vimperku.
My tato setkávání pravidelně pořádáme již několik let a ten důvod, proč jsme začali takto organizovat toto setkání, je ten, že současně každý rok už dlouhou řadu let vyhlašujeme nejúspěšnější žáky za uplynulý školní rok v jednotlivých kategoriích výchovy a vzdělávání. A protože si myslíme, že za těmi úspěchy těch úspěšných stojí také pečlivá, mravenčí, trpělivá a bohužel často i nedoceňovaná poctivá práce učitelů, rozhodli jsme se, že i jim chceme nějakým způsobem vyjádřit poděkování. A tak jako každý rok těm přítomným přeji především pevné zdraví a trpělivost a hodné a nadané žáky, tak i dnes teďko vám všem popřeji to samé, čili všem pedagogickým pracovníkům u příležitosti Dne učitelů přeji především pevné zdraví, nadané a hodné žáky a trpělivost, množství nápadů a energie do dalších dnů školní výuky. Vážené dámy, vážení pánové, učitelé, já mám ve finále velmi hodnou povinnost, abych samozřejmě vás pozval na raut, který je zde připraven, ale předtím ještě dovolte, abych vám poděkoval, velmi poděkoval za vaši práci, kterou jste vykonávali, kterou mnozí vás ještě vykonáváte, a chtěl bych vám popřát do dalších let pevné zdraví, hlavně to zdraví, to je to nejdůležitější. Děkuji. Sál Vimperského kulturního střediska hostil v sobotu 21. března velikonoční a řemeslné trhy. Ke 20 trhovců se přidali i školáci s doprovodným programem. O hudební i taneční pásmo se postarali jak mateřinka Klostermanova, tak školy základní, a to nejen z Vimperka. K vidění i prodeji zde bylo proutěné zboží, nechyběly pomlásky úctyhodných rozměrů, skleněné výrobky z místní sklárny, ale i keramika, vlněné zboží a další. Dům dětí a mládeže Vimperk, jenž je pořadatelem trhů, si pro pobavení dětí i dospělých připravil tvořivé dílny. Thank you.
Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Město Vimperk navštívila v sobotu 21. března známá kapela Tři sestry. Kapela slaví v letošním roce již 30. narozeniny. Organizátorům koncertu se podařilo již po třetí přivést do Vimperka kapelu, která hraje pouze v sále s kapacitou nad 1000 lidí. V nabitém sále hotelu Zlatá hvězda pak vládla o to příjemnější atmosféra. Po skončení koncertu pak atmosféru pochvalovali nejen účastníci koncertu, ale i samotná kapela Tři sestry. Los huevos son pintados a mano, el precio depende del trabajo. Yeah.
Město Vimperk ve spolupráci s probační a mediační službou Prachatice pořádá v pondělí 30. března přednášku na téma Seniory jako oběť trestného činu. Přednáška proběhne od 10 hodin v městském kulturním středisku ve Vimperku. Český dokumentární film Magický hlas rebelky bude promítán v úterý 31. března od 20 hodin. Zpěvačka, signatářka a mluvčí Charty 77 Marta Kubišová se trvala se ctí 20 let v odporu proti komunistickému režimu. Když jí bylo 27 let, byla ve svém strmém profesním vzletu sestřelena ruskými okupačními tanky, které obsadily Československo. Důvodem byla pravděpodobně zpěvačina píseň Modlitba pro Martu, která se stala protestsongem okupované země. Film mapuje zpěvačinu první i druhou pěveckou kariéru, odkrývá mnohé z dramatického osobního života a zároveň mapuje historii Československa v druhé polovině 20. století. Romantické drama Pohádkář můžete shlédnout ve středu 1. dubna od 20 hodin. Film vypráví jedinečný, ale mnohými z nás zažívaný příběh. Příběh o touze, podvodu a věčném odpouštění. Příběh lidí ztracených v bludišti lásky, z kterého nemohou a možná ani nechtějí najít cestu. Protože láska, podobně jako lež, bývají slepé. Čím blíže se kapitán Rod dostává k podstatě toho, jaký Mára byl, tím víc začíná chápat nejen to, že prostě nemohl žít jinak, než žil, ale chápe i důvody přetrvávající lásky obou jeho partnerek. A co víc, díky Márovi možná dokáže najít klíč k vyřešení vlastního života, který se mu hroutí pod rukama. Dnešní blok informací již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.